Tak. Nevíte, jak na Dropbox? Poradíme vám. Dnes se naučíte vše potřebné, co byste měli vědět o Dropboxu. Vytvořili Valerie Gettlerová a Veronika Blažilovská. Dropbox. Dropbox si můžeme stáhnout obchod Play. Když si to stáhneme, tak se nám otevře záložce Dropbox na hlavní stránce a záložka vypadá takto. Když na záložku klikneme, můžeme tady vidět všechny příspěvky studentů, co sem nahráli, a samozřejmě se na ně můžeme i podívat. Ukládání. Když chceme něco uložit, tak si klikneme tady na sdílet. Když na sdílet klikneme, objeví se nám tato záložka, kde jsou všechny možnosti, kam můžeme video nahrát. Ale my samozřejmě, jelikož pracujeme s Dropboxem, klikneme na Dropbox. Jelikož jsme klikli na Add Dropbox, nahoře se nám ukáže, že jsme to opravdu, že to ukládáme do Dropboxu, a když to chcete uložit, tak kliknete na Add. Zde si můžeme už zkontrolovat, že se nám sem opravdu video uložilo. Máme ho tady. A i ostatní studenti si ho můžou pustit. Děkujeme za pozornost. V hlavních rolích Veronika Blažilovská a Valerie Gettlerová.